Dobrý den, my jsme tady první důchodci, co jdou nakupovat dneska. Paní, je to v pořádku všechno? Podívej, já ti je ukážu, jaký jsou. Tady to má červenou desku. Teďka co? A... Je, tady hraje taková krásná hudba. Je, a tenhle má zelenou desku. Takže čau, dis lidi, tady je tatínek a Barunka, ahoj. A vítáme vás u dalšího pokračování ze hry. Ahoj, soused Alfa 4. Přesně tak. A teďka vám řeknu svůj pozdrav. Takže čau, dis lidi, tady je tatínek Barunka. A dneska natočíme videjko s Ahoj souseda, že jo? Přesně tak. Jo, je toure. Tak jo. Děkujeme moc za komentáře předchozímu dílu, kde jste nám hlavně ten, počkejte, já to tady mám napsaný, kdyby to neskazil, Wordy nám poradil, co máme jakoby dělat, ale neřek nám úplně, jak se k tomu dostat a co máme dělat. Prostě nás tak jen tak obě hezky naved. Ten komentář se mi líbil hrozně, tak ještě jednou děkuju. Já si tady naplním rovnou tohleto, protože jsem si řekl, že budeme nahoře potřeba u toho páčidla. Tak teď to máme naplněný, veď, beru. No a dneska už půjdeme na to, minihry. Ale tam jsme se chtěli dostat tam nahoru. A my se musíme nějak dostat. O, tady je kulišák. Ty jsi zlekla. Kulišák, běž pryč. Tam je kulišák skovaný. Kulišáku. Já vím, že nechci, aby jsme šli do baráku. Utekli. Tak, to máš za to. Trefil jsem ho? Ale kroutí hlavou, ty jsi se mnou trefil. Máš špinavý záda od lepidla, viď? Je, super. Co stává? Sousede, promiň za tvou mikinu, ale když to děláš, tak nemůžem nic dělat. Přesně tak. Tak jsme ti prostě... Wow, ty krásu, co to bylo? Wow, vypadni. Vypadni. Já jsem to úplně vyhodil do ohromný vejšky. To bylo hustý. Je ve mně jsme vane. To je hustý. Come on. A ty byl? Tak, my si vylezem nahoru. Potřebujeme si zapnout mašinku a uvolnit všechny cesty a tak. A půjdeme asi rovnou do té první minihry, kterou jsme už viděli v betě. Tak, betě jedničce, která nám nešla vyřešit, protože ještě nebyla funkční, že jo. Tak mám něco. Spíš ty betě pět, teda v betě B. Tak jo. Když jsme hledali manekínu, nikdy jsme jí na něco potřebovali, jak je tady dole. Tak, vyházíme se tady všechny, já to radši takhle. Ale tady máme červený deštník, super, ten se nám hodí. Tak, zapneme páčku, ať se to vlítají ty bordely. Ty blau, dobře. Blab. Teď jsme se seděli na té sedačce, ono nás odpalilo úplně dolů, ne? Tak, a jdeme to že tam. Jo, asi. No, hodíme tam ten. A jdeme do naší minihry, která by se měla rád konečně už dohrát. Aha, než tady nebude vadit, ale krabice samozřejmě. Minimarket tady máme. A je tady tak nová cedule baru. A je tady úplně nová ikonka, co máme dělat. Tak co tam je? Co tam vidíš? Když má někdo zavřený oči. No. A když se skrčíš, tak se neviditelný. No. A když stojíš a vozíš ten vozík, tak tě ty manekýny viděli. Ano, tak by to mohlo být. Ano, je to i vidět, že jsme jakoby asi teďka skovaný. Tak jedem. Nákupní seznam, kde byl, celou dobu jsme ho měli před sebou, je v červený minihře. Tam na těch poličkách jsou věci, které máme nazbírat. Jsou tam chipsy. Chipis. Jsou tam tyhle ty červený plechovky. Jsou tam vokurky. Někdo za námi jede asi. Slyšíš nějaký zvuk? Vokurky. Ne, nech nás. Tak, tohle ta druhá červená věc. A ještě by tam měl být juice, myslím, že v té minihře. To si pak ukážeme, že tam doopravdy jsou. Tam je celý nákupní, je vlastně v tom špajzu. To tady za námi pořád dělá. Kde máme vozík? Aha, tady. Takže tady rychle dohrajeme tuhle minihru. Mělo by nám jít úplně v pohodě, protože máme ji nacvičenou. A to jsme se neuměli jakoby před těma manekýnama skovat. Takže by to mělo být úplně easy peasy. Easy peasy peasy. Easy peasy baby. I love the peasy. Dobrý, Varu, to už stačí. Tak... Oh peasy, peasy, peasy. Oh peasy, oh peasy,
Tak, poslední dvě zatáčky, jestli si to dobře pamatuju. Nikdo nás ani nehodí, asi jsme první, jsme jak v důchodci, prostě, protože jsme úplně první na kase, hnedka v 8 hodin ráno jsme šli nakupovat. Tak, já si to tady připravím. Tak, dáme tam věci, takže červený věci, jako má tatínek, čepici, zelená okurka a potřebujeme, co nám tam chybí? Chips. Ještě růžovou, jako mám já mikinu. Chybí nám tadyhle ten džus. Já mám růžovou mikinu a růžový tričko. Džusy jsem se nechával nakonec, protože jak jsem to už hrál hodněkrát, jak jsem zkoušel různý kombinace, tak jsem věděl, že džusy jsou na konci. No a máme jí asi... Dobrý den, my jsme tady první důchodci, co jdou nakupovat dneska. Paní, je to v pořádku všechno? Ano, zelená. A jedem! Jedem! Tak s tímhle vozíkem se asi nedá věc, tak nákup vám tady nechám a jsem rád, že jsem vám to zaplatil na skle. Tak, mizíme do exitu. Měli bychom mít splněnou tuto minihru. Yes. Yes, máme tady tu novou schopnost naší? Máme ji. Super. A my se jdeme podívat se tady, protože tady jsme nebyli. Je světlo. Pš, Báro, už to stačilo. Ano, není to vůbec randomní ani vtipný. A tohle to je od čeho tyhle ty páčky jako? Tyhle ty páčky jsou... Hele, tady se dá vylejt z okna. Já vím, kde to je. To je... Určitě ty páčky jsou od těch světel. Tady to si povolíme, to určitě bude potřeba. Tady je autíčko, nový easter egg. Fuj, my nechcem takovýhle easter eggy, nechcem český easter eggy. Jo, nás nezajímají. Tak. Takže jsme tady, tady, jo. Počkej, tam je tohle. Tam se chceš dostat, ne? Sem. Tak, hop. Wow. Zůstane, pěkně tam je to propojený, jasně. To je určitě ono. To je určitě ono, co si myslím. Ne, tu konvičku jsem si chtěl nechat. No nic, máme jít dole. Teď mu vypneme ty šmírácký kamery, jak tady nemá prostě. Dnes nebudeš sledovat pořád, kde jsme. Vůbec ani neskoušej. Nikde nebudeš nás sledovat. Nebudeš dávat kamery po městě, abys tam sledoval lidi, veď? Jo, to se nedělá. Já jsem tu konvičku snad ztratil, lidi. To si děláte srandu, že jsem ztratil konvičku. Aby sledoval lidi. Není to jen tvoje město. Je to jen naše město. Přesně tak. My jsme ji ztratili, tu konvičku, no tak nic. Skočíme si tam dozadu. Jak to, že se to nezavřelo? Dobrý. On nás vidí? Ne, on nás vidí. Proč je tady ta schopnost teda? Když on nás vidí. Veď, Baru, proč se nemůžeme skovat normálně? Uá, fuj, teď jsem se dolekl já. A já ne. Ty jsi se teďka nelekla? Ještě rychle sundám mikinu. To si nezundávaj mikinu. Jedna mikina, to není ten mikinu. Ale si chceš sundat mikinu, prosím tě. Protože já je mi volkovní. Ti teploučko, on se mi bude perfektně hrát. Já to se mi bude perfektně hrát. Že mi spadne sluchátko. No to ti asi spadne, já tady zatím teda dohraju. Tady děle, jak? Hlavně mi teď nestrč do ruky. Tak, sundej si tu mikinku, prosím tě. To mají mikinku. Jsiš nahatá? Dobrý. Jsi si sluchátko. Tak. My jsme zase zpátky. Maruška už je zase zpátky. A ty taky jsi zpátky. Já jsem taky zpátky, samozřejmě. Sakra. Oh my gosh. Ne, já tady prostě na tohle to tam skočit neumím, kdybych se zbláznil. Hele, tady je konívka, super, máme jí. Máme konívku, tak si ji rovnou naplníme. Tohle asi někdo už ví. Pokud se koukáte na Handysa, ale něco on říkal v takový hře. Je to ahoj sousede, ale nehrál to. Ten soused, jestli chcete vědět, co nám dělá, chcete to vědět?
asi chcete, že jo? On nás škrtí. Fakt? Jo. To říkal Handys? Jo, takhle. Jako třeba, když škrtí Homer Barta. Znáte to, takový ten seriál, když vždycky ten Bart křičí, tak on vždycky. A ten Homer vždycky, ty jde mrňavý! Znáte to někdo? No, myslím, že asi Simpsonovi znají. Jo. Kdo znáte Simpsonovi, jak napište Simpsonovi. Jo. A ještě napište, kdo ví, že Drew se kouká na Handysa, tak to tam napište. Kdo ještě ví, jak, proč nás soused škrtí, tak to napište do komentářů. Přesně tak. Tak, tady si odjistíme. Aleš Mírák, to je za námi. Papa. Tak. Já se budem Mírák. Tady je ten kouzelný stoleček. S tím pak musíme něco udělat. Jak jsme říkali s Barunkou v předchozím díle, že tady je pěkný nový stoleček, tak on tady je kvůli ničemu. Je tady přesně kvůli tomuhle, co tady vidíte. My ho potřebujeme. My ho potřebujeme v kulatý formě. Potřebujeme ho najít někde, kde je v kulatý formě. A do nejzo sem. Jaká kulatá forma? Proč se to celý chvěje? Tady je to celý napojený do takového systému. A kvůli tomuhle my potřebujeme gramofon. Tak to tam jdem vypnout. A vypínátko je v této mini hře, protože to je přesně pod tím. Máme volný místo nějaký? Nemáme. Necháme se tady magnetoganu, kdyby jsme ji hledali. Tak je tady v té místnosti, jak je ten výtah, jo? Kdyby jsme ji nikdy hledali, Baru. Je kouslý. Zabugovaný. Až srandu, ne? Jo, dobrý. Tak, hodíme to. Tady je naše krásná minihra, kterou jsme splnili. A tady, jak jsme viděli ty stromečky. Koukej, to dělají tyhle ty světýlka, to jsou napojení na ty páčky tam. Potřebujeme nějak to zastavit. A kvůli tomu je tady ten vzácný gramofon. Tak a teď co? Koukej, co se stane, když se zapne mikrofon, teda gramofon. Stromečky nám krásně vyrostly. Co to je? Jsou jablíčka asi nebo něco takového. A stalo se nám to, že nám to tady nestřílí do těch páček a neohybá nám je. Tak a my teďka v klidu se dostaneme pro věc, kterou potřebujeme. Hezky tady hraješ. Můžu si ho vzít? Vyrostlo to? Už to tady asi bude na pořád. Ahoj. Děkujeme, Granafo. Děkujeme. Zachránil jsi nám životky. A podívej, máme to tady otevřený. Jo! Máme si tady ten globus. Tady, a proč? Tady potřebujeme. Tam, jak jsme viděli takový ten divný stoleček, pamatuješ si? Jak jsme říkali předchozím díle. Tak do toho musíme dát tenhle ten zmrzlej globus. Čau, hezky si tam zmrzni. No a my jdem zatím, máme tu konvici? Ježíš, já jsem ji zase nikdy nechal. Kde jsme nechali konvici? Tam nahoře asi. Nemá tady soused ještě nějakou nikdy na zalejvání zatím? Jestli. Nikdy ho nevidím. Měli vždycky tady ještě v tom, ne? Jo, mají tady. Já jsem věděl, že ten kluk už tady má ještě jednu konvici. Tak, naplníme si tohleto, aby jsme si pak došli ještě pro páčidlo. Tak, dešník máme a podívej, Baru. Ledovej! Já mám ledovej studený míček. A stojí. To je jak zmrzlinka. Jak velká zmrzlinka. Studí. Studí mě to taky v ruce, musíme to rychle tam donést. Kde? Rychle. Studí. Jde za námi? Dobrý, nejde. Tak, super. To studí. Studí mě to hrozně, mě to studí. Au. Studí. Tak, a to dáme sem. Juuu, a teď co se stane? Pamatujete si na tu místnost s vodou? Jo. Tak ta. Teďka. Bude. Co myslíš, že s ní stalo? Nevím. Nevíš?
Něco se tam změnilo, anebo tam... Minule jsme tam plavali, žralok tam nebyl. A teď? Kluziště! Máme brusličky nabroušený. Potřebujeme tenhle ten druhej. Proč ten druhý gramofon? Hopla. Proč tam nevyskočím? Hopla. Tak. A proč potřebujeme ten druhý gramofon? Podívej, já ti je ukážu, jaký jsou. Tady to má červenou desku. Teďka co? A... Je, tady hraje taková krásná hudba. Je, a tenhle má zelenou desku. A tenhle ten má takhle vošklivou hudbu. Ale vemem si jo. Na tuhle hudbu se vzpomínám. Já taky, a pojď kde pod námi. Ta je. Viděl jsi tam? Ta je z Alfy jedničky. Ta je strašidelná. Hrozně strašidelná hudba. Jak chceš. A já ti ukážu, na co nám to bude. Doběhneme sem a koukej, co se stane, když se sem dáme. Tady nám vadí ty stromečky, nemůžeme se tam vůbec dostat. Ale my si sem dáme, koukej Varu. A co se děje, koukej. Juuu, takže červená deska zmenšuje stromečky, že nerostou. A zelená, zase, že rostou. A co je tady? Jo, tady je, by měl být ta... Ten safe. Ano, tady jsme to krásně vypustili. Která tady se sem ještě nedá nějakou kam dostat. A tady mříš. No nic lidi, já myslím, že pro tenhle ten díl by to mohlo stačit. Dám tu vošklivou hudbu pryč. A my se uvidíme zase v dalším díle. A budeme se na vás těšit, Barunka a tatínek. Ano. A ahoj. Ahoj.